Ahoj, opět jsem hlásí Doktor Z s dalším dílem z Hry Total War Warhammer z našeho Let's Play za lesní elfy. Dlouho jsme si za elfy nezahráli, já jsem si za elfy nezahrál a... A nás tady čeká, cože nás tady čeká? Já jsem ale zvolil Strasletovu armádu, já chci zvolit Durtovu armádu, počkej. To je Straslet, to je Durtu. Durtova armáda by mohla být lepší, ne? Nebo co tam máme? Máme tady Orla. Teleport. No kam mě to teleportne, to by mě teda fakt zajímalo. Dá se na to takhle kliknout. Tak, Dightův meč. Durtu měl podezření, že je to práce nekromanta Heinricha Kimmlera. Já, that is Heinrich Kimmler! Ale místo toho měl tuto hordu nemrtvých na svědomí jeho ohavný student. Ohavný student. Říkal vždycky profesor, když jsem šel na zkoušku. Ježíš, to je zase ten ohavný student. Vlhké, bledé, charakteristické znaky Kemblerovy práce se projeví i všude v díle jeho chráněnce, který postupuje lesem s hordou vysušených mrtvol v patách. Hvost je třeba ochránit a Durtu nebude při jeho obraně nikoho šetřit, jen ať ti temní pokřivení ďáblové v plné míře pocítí hněv hlubokého hvozdu a zášť prastarých při jejich nasazení do boje. Stajeme Dajtu. Si připravil, kdyby hrál Vovko, tyjo. Purple. Máme. Okay. Máme Epic. Epic zbraň. 3 Antary, to se bude hodit, protože jsme v mínusu. Dobře. Nepřátelská vojska. To není zas tak hrozný. Sice tady má jakoby elitní pěchotní dotky, nějaký elitní jezdce a nějaký elitní další stroje, ale to je tak hrozný. Počkej, očekávané posily. Nic, jo. Okay. Já přemýšlím, jestli tam poslat Durtu, naši hlavní armádu, anebo Strasleta, naši ne tak hlavní armádu. Protože... Zde máme nějaký driády, nějaký elfy. 5 regimentů střelců, 2 jezdecký. Pošleme tam Durtu. A bude. Jo, no a samozřejmě, Straslet se bitvy neúčastní. A já to nemůžu vyřešit automaticky. To je zrada. OK, no tak budeme bojovat, no, tež. Já jsem to chtěl vyřešit teda. Asi automaticky, když se na to tak koukal. Jenže ono je zase možné, že tam bude nějaká kulišárna, i když psali, že žádný teda, žádný posily tam nebudou. Ale to tomu věřit nebudeme. Upíří hrabata Otto von Drack. Otto von Drack. Supermanu. Co to je za terén? Tohle asi řeka nebude, tady nějak řeky, tady prostě vodu úplně vydychali v téhle hře, to mi přijde tak absolutně jakoby... Škoda, že prostě nehrajou na vodu, jako na terén, že na řeku. Jako myslím, že jsou tady nějaký... Jezírka malinkatý nebo něco takového, ne? To tady je, ale absolutně irrelevantní pak v boji. Pokud by tam prostě dali na tu mapu řeku s jedním, anebo nejlépe s dvěma brody, nebo mosty třeba, je jedno už, tak to by bylo prostě krásný. To by se s tím dali dělat zajímavé věci. Durtu! Utrpení je nekonečné a bitvy trvají věčně. A tak je dobře, že Durtu je takový optimista.
Jo, je to pohodovej chlapík, no, durtu. Povstanu a rozdrtím ty nemrtvé vetře. Durtu je naštvaný, hele. Durtu chce najednou ovládat celý svět? Durtu, mám pro tebe špatnou zprávu, tohle malá kampaň, máme tak přístup jenom k malé mapě. Záběr na stromy, super. Tak nakonec tady řeka je, ale je absolutně mimo mapu. Takže k ničemu. Ale proč? Tady udělají takový, jakou louži tady udělají, jaký potůček, ani ne prostě, to nevím teda, jak to tady funguje, ten potůček, ale dobře. Kde to pramení? Tady to pramení, jo. Okej, okay. Tady to pramení, tady to nějak teče. Tady to sotva tady, tady to takhle sotva proteče. A pak je tady, najednou se to tady vlévá do téhle řeky. No. A je úžasný. Tak, co tady máme, hoši? Co tady máme? Respektive, co tady budeme potřebovat? Požírač magie, no ty vole. Hromadná regenerace, no ty bláho, já vůbec neznám tyhle jednotky, ono jim to možná bude stačit, že jo? Protože oni se budou furt léčit nějak, nebo regenerovat, mají nekromanta nějakýho pitomýho. Magická aura budí hrůzu. Okej. No, ono je nějaký neblahý pocit, že u těch nemrtvých je jedno, jestli jim zabiju hrdinu nebo ne. Je to nějakým způsobem, zase tak netrápí. Zabili Otto von Draka. To je mi jedno, já jdu dál. Takže, koho vezmeme proti tady krvavým rytířům, což bude taková jakože elitní jednotka. Vypadá to, že jo. Vypadá to jako, že jo. No, naši ochránci větru to asi jako nebudou mít úplně nejjednodušší. Černí rytíři s kopím ve zbroji. To kopí je ve zbroji, jo? Ty vole. Jak člověk nasadí zbroj kopí. Ta kamera si dělá, co chce. Ty modely těch stromů mají takový divný už. Dobře. Dryády, hyptoblinky, sráže kořenů, stromáci, dřeváci a požíračky dřevorubců, připravte se na čelní útok. Opět vás budu masakrovat. Věčná stráž, elfí garda, připravte se na křídlo levé. Ochránci větru, pravé křídlo. Střelci. To je super, že jste nažavení, protože půjdete do boje. Půjdete do boje, střelci, ano. Durtu. Povedeš čelní útok. A náš obří orel. Obří orel, kam bychom poslali obřího orla? Ještě úplně nevím, co pošlu na tyhle ty smrtící stroje, to mají takový hezký jméno. Že bychom tam poslali naše stromovce? Jaký je počasí? Taky zataženo, no. Možná se vyjasní. Těžko říct. Máš přesunutý? Nemáš přesunutý. Kdo má přesunutý? Ty máš přesunutý, ale... Nemám tě kam přesunutý. Ne, nebudem se držet pohromadě. Tak, a vy, prosím pěkně... To vezmete asi tady taky, tudy má. A pak zautočíte to. Tak, Dodan. Ty jdi s nima. Ty budeš kouzlit, hezky. Máme kouzel dost. Kde máme toho? Kde máme Otiody? Otiody... Očekávej rozkazy, budeš střílet. Zahájíme bitvu. Přesuneme se kupředu. Nemrtvou hordu vládá
Kemlerův útočník, zabij ho s jeho temnými služebníky. OK. My budeme asi bojovat pak s Kemler... Hele, vrať se ptáků! Durtu se nemůže dočkat. Chce si dát nemrtvý k snídani. Od Tyody mu tady jde. Hlavně nešlápni na od Tyodyho, jo, prosím tě. Hlavně na něj nešlápni. To je kudák, tady se motá. Malej elf. Jo, oni si trošku dovolujou. Tak, rychle přesunout na pozice. Dráčku. Střelci, připravte se. A je to dvojka, pěchota, jednička. Blíží se nepřátelské posily, skřídel, natočte se. Přesně to jsem čekal. Ptáčku. Zautočte na křídlo. Pau. Pauza. Stop. Od Tyody, ever ready? Ty máš nabito, ty vole, ever ready. Tak co jsi ever ready? A... Kdo tady přichází? Krvelečí netopíři. Jo, no tak to... Budeme muset asi udělat takto. Krvelečí netopíři. A vy se stále přesunete na ně. Tak. OK. Durtu. Jdi dopředu. Ty máš nějaký debuffy nebo máš jenom buffy? Zraní způsobené zbraní, odolnost vůči střelám, doplňuje zdraví, takže to je léčení a způsobuje zranění kouzlem velkoplošný výbuch. OK. To má takovýhle dosah? Jo. No. To z toho teda moc nespůsobila holka, ale... Od Tyody posuň se, prosím tě. Tak. Takže to tam vypálíš. Tak, zautočte. Aniel! Pau! Dopředu! Orlíku, bojuj taky. Natočit! Střelce! Palte na ně! Wow, ochránci větru! Zpět, ústup! Vy na ně! Durtu, na ten šmejt! Zautočte na tohle! Střelci, sejměte ten zbytek! Tak, zautočte na tohle. Stáhnout. Útok. Pauza. A ti. Ne. Tady nemáme žádnej. Tady máme nějaký cíl. OK, to by nebylo špatný vůbec. Vyleč je, tak. Počkej, to počkáme asi, až to použiješ ty kouzle nějaký. Výborně, ještě dáme. Kde jsi, Durtu? Jsi tady, to je k ničemu. Tak,
Zautoč na ně. Zautoč. Zautočte. Dodan. Tak. Trošku nám tady útočí na střelce, stáhněte věčnou stráž. Durtu se nudí. Střelci, sejměte tyhle parchanty. A Dodan. Vyléče. Tak. Hoši, hoši, hoši. Tady, tady, tady. Konec? Konec? Aha! Vítězství. Tak co? Těsně! Leda, víš co? Já ti dám těsný vítězství. Jsem ztratil 116 jednotek oproti 928 a oni to a měl nějakých 50 jednotek přesilu a oni to nazvou těsné vítězství. Těsné vítězství. Ha! Zapomenout. Žádný válečníci se nebudou vracet. Tak. Durtu. Pojď sem, daj tu v meč. Nice. Ok, super. Schopnosti. Tak, co ti dáme za schopnosti? Jsi schopnej docela, čeče. Co to tady, už jsem úplně zapomněl, co to tady je. Hele, násilnické choutky. To se ti teďka docela bude hodit. Násilnické choutky. Já jsem úplně zapomněl, helejte se, já jsem úplně zapomněl, jak to tady je. V tom. You're cold. Oh, I didn't cold. Hele, běž do paseky. Tam trošku klesá spokojenost. Tady máme Stratota. Dobře, dobře, dobře. Tady máme Oriona, ten to brání. Jediné, co mě vadí, je, že on nebojuje, takže ta jeho armáda není příliš zkušená, že kdyby došlo jakoby fakt na ten zásad nějaký boj, tak ta armáda jako toho za stolik neudělá, což je škoda. No, Kavarok, zkusíme pak ještě přemluvit na nějakou diplomaci, uvidíme, jestli to půjde vůbec. A teď to odklikneme. Nevím, jestli jsem, tady jsem zapomněl, ty bestie, okej. Okay. Jinak myslím, že všechny ostatní bestie jsou poraženy. Vojenské spojenectví, hele, dámy Jantar, to beru. Díky, kámo. Co ty? Jejich nabídky, dohodované útočení, platba, jasně, díky. Ještě něco? Odhalený pokus o přepadení. Kde? Tady. Noční paseky. Šance selhání kouzel 50% sil magických rezerv. Takže budu moc častěji posílat kouzla, ale větší šance, že selžou, ok? Ne, budeme ignorovat. No, ale kde je ta bestie, ta armáda? Je schovaná zase. Se nevidím. Já budu muset zabrat tady ty sídla, abych získal nějaký jantar, že? To je to. Rozkazy ti dám následovný a to, že dostaneš zbroj, hele, tak, stavět asi něco, budeme stavět asi nic, asi úplně nic, technologie, jak jsme na tom s tou technologií, jedině za Jantar už, no. Což nevím, já mám takový pocit, že to asi rychle nějak doklepneme. Můžeme spojit tady ty dvě armády třeba nějak částečně. To je kolik? 13 a 12 regimentů, no tak 5 regimentů někde zůstane. Tady můžeme postavit zase za Jantar. Já už nevím, kolik kol je to od té konfederace s tím Modrinem. Ale ještě to není nabídka, takže a oni ani nechtějí být vazalem, nic prostě, oni nechtějí. To mě trošku štve, hele. Tam je to
si myslím, že oni jsou moc silní, no, na nás. Respektive jsou moc blízko naší síle a nechtějí s náma vůbec nic mít. Vy jste už víceméně vyléčení. Straslet je víceméně vyléčen. Durtu je víceméně vyléčen. To znamená, že my jedeme... Jasně, zkoumám, protože tam se nedá jít zkoumat pořádně. Tak, co přepadl? Iskura, to je jako sídlo nebo? Jo. Sakra. Skázonož, to sedí. To je druhá armáda. Oni se rozhodli na západě, že budou řádit ty parchanti. OK, tak tam vyrazíme s armádama, no. Počkej, kam až můžeš, se můžeš, tak. Co tady máte za armádu? Skázonoše, až je tady někde jedna. To tady Strathod druhý stopuje, nebo se spíš snaží, moc mu to nejde. OK, a ještě mrknem na tu diplomaci. Nic. Ale my tohle taky jako docela rychle, já to taky docela tak nějak rychle projedu tuhle kampaň, ten zbytek té kampaně, protože tohle je fakt už taková dojížďka. Krvavec tady mi bude útočit na tohle, what the fuck? Můžeme požádat Kavarok, aby... Počkej, ne, počkej. Kavarok, aby zautočil na tohle šmejda. Tak. Dobrý. Okej. Tak. Já bych ho mohl úkolovat. Heleďte se, já bych ho mohl úkolovat. Aby útočil na ty bestie. Tím pádem jeho by to možná třeba trochu oslabovalo. A čím slabší by byl, tím by byla možná větší šance toho, že přijme nějakou tu dohodu. Hybal jsem se vůbec s těma našima. Ale bestie jedou tady. OK, tak to jo, dobrý. Tak to se s nima potkáme. Kavorok útočí, výborně, zautočil. Porazil. Přidat se do války proti Musilonu. To je někde tady, Baston chce. My máme nějaký spojenectví? My jsme vojenští spojenci. Ups. Sorry. Kde zase je tady dělá nájezd? OK. No to víš, že jsem se s nima asi vůbec nehejbal. Dáme pochodový postavení asi teďka. Teď jsme tam rychleji. A můžeme ještě nakoordinovat. Jo, hele, už je to oslabilo, jsou třetí. Hohoho. Můžeme třeba nakoordinovat tohle? Tak. Jasně. Tady ničí všechny sídla. To je úžasný. Tady další armáda, tam jsou dvě armády, sákryš. To by mohlo být docela dobrý. To mě štve, že se to vždycky takhle přiblíží úplně na blízko. A že se to nevrátí zpátky do toho pohledu, jakým to bylo, než byl ten útok, že? Je prostě... Zase takový drobný jako bug. Taková drobná blbost, která v té hře je. A upřímně si myslím, že by být neměla. Už to vezmeme normálně. Oni bestie jsou nepředvídatelné. Jsou nepředvídatelní nepřátelé, můžou být někde schovaní, tak to radši vezmeme tak. Doděláme tohle. Ať je armáda silná, když nemá zkušenosti. Počkej, kde máme toho našeho agenta? Agenta tady. Agenta ne agenta. Žijeme nějaký pomalý ty elfové vůči těm bestiím. Ty bestie se vždycky pohybovaly tak rychle. Třetí armáda, OK. Tak to bude zajímavější, než jsem myslel.
My zautočíme. Nezautočíme, ty vole, to je tak naprd tohle. Počkej, jak to, že... Durtovi to nic neudělá. Okej. Co tady můžeme udělat? Útok na jednotky, 35% šance, úkladná vražda, to se nám moc nepovede. Okej. Útok na jednotky, to se taky asi nepovede. Je úspěch, samozřejmě. Tak. No, já nechám chvilku bojovat Kavarok. Můžeme se tady projít? No, my to projdeme tady. A tady dáme přepadový postavení. A uvidíme... Uvidíme, co z toho vznikne. Strathod, to je náš... To je náš agent, tak jo. Počkej, a to chci oddálit. Teď mám přehled, co se tady děje. Jak nám postupují ty bestie, ty zdrhaj. Respektive útočej, že by. Oh, wow, wow, aha. Shit. 4. Wow, dobře on. No, ne dobře on to prohrál. Okej. Okay. Už to vypadalo, že to vyhrála. Jakože úplně ne, hele. Okej. Okay. Hele, jak jsi na tom s armádou, čeče? Furt třetí, jo. Nechciš... už se to otevřelo, ale... Furt si myslí, že je velký drsňák. Furt si myslí, že jako... Že to zvládne, počkej, já jsem si vůbec nekoukal na sever. Já zatím asi nebudu spojovat ty armády z důvodu, že takhle jsou ty sídla jakoby daleko líp bráněný. Zvlášť třeba ten palác s vodopádem. Takže to bychom spojili až v případě, že bychom potřebovali vytáhnout proti někomu do boje. No. Teďka ovšem problém je, že tady se tak blbě pohybuje. A hlavně tady je nákaza chaosu velká, takže budeme mít velký ztráty. Tak já asi vydám rozkaz ke stažení se. Stáhneme se, respektive půjdeme sem. Necháme dojít na území Kavaroku. To je naše území teda, ale necháme prostě dojít na tohle území. A uvidíme, co budou páchat. No, samozřejmě víme, co budou páchat, budou útočit, tam bude sídlo, už ho oblíhaj. To nemá cenu, že? Tak asi tak. Statečná porážka, jo. To nevím teda. Oni přišli o celou armádu? What the fuck? My jsme měli dva stromáky vlastně. Ale stejně nebyla šance, kdybych to hrál, pro boha. Oh. Parchanti se držej pohromadě. Tohle je ovšem zajímavá možnost, která... Je sice fajn, ale já se tam nedostanu. Jo. Jo. Jak to, že dostal? Vůbec to tam neukázalo, že dostal zásah. Jo. A jasně, v podzemí, dobře. Nic, už to beru. Hele, budeme se držet pohromadě. On na nás nezautočí, když budeme pohromadě, tak. Tuhle armádu potřebuji držet od těchto tří. Tak ne, no.
A tuhle armádu taky potřebuji držet to těle. Protože proti dvou plným armádám a ještě třem dalším takovým poloslabým, to by nebylo dobrý. Teď si tak blbě rozdělujou, že... Nechal tady tu plnou armádu? Nechal plnou armádu! To znamená, že my zautočíme na plnou armádu. To je krása, to se povedlo. Dobré, útok na plnou armádu tady koho? Ulruka. Zvládneš to? Můžeme to zkusit, uvidíme. Neúspěch, nevadí. Potrénuješ, aspoň získáš nějaké zkušenosti. Hele, Kavaro klesl na 7. místo. A už to začíná bejt. Už to začíná tady přicházet. Jo, Kavaroku, no jo. No, to trvalo. Dobrý, helejte se. Příště útok na Ulruka a zbytek tady bez tý, protože se nám tady nebezpečně roztahují. Severní část našeho hvozdu je bráněna. Sice ne moc silně, ale je. Jsme v mínusu, to taky není dobrý. A Jantar už máme jenom jeden, už jsme přišli o dvě sídla. Ale. Myslím si, že jakmile porazíme ty bestie, tak pokud se teda z ničeho nic neobjeví, zase další, což jo. Si myslím, že čím dál člověk je, tím rychleji, že jo, se ty bestie spawnujou, což je přesně to, jak jsem říkal, že tohle je v podstatě tower defense hra. Což je teda bohužel trapný, ale je to tak, no. Škoda. A to bude všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Warhammer, zašel let's play za Lesní Elfy a my se uvidíme jako vždy někdy příště. Tak čau.